Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na dalším večeru z cyklu Úhel pohledu. Dneska máme téma lidé versus stroje. A pod tím si můžeme představit řadu různých otázek, okruhů. Nějaké, které bychom tady rádi dneska otevřeli, jsou například: rozlišují děti reálné a internetové vztahy? Roste mezigenerační propast? Jsou technologie nositelem sociálního statusu? Potřebujeme něco s jablkem, nebo stačí být slušný člověk? No a já jsem si říkal, jak dneska tu diskuzi odstartovat, a otevřel jsem si Forbes.cz a tam zrovna příhodný provokativní citát dneska od Steve'a Jobse, který říká: všechnu svou technologii bych vyměnil za jedno odpoledne se Sokratem. Tak berte to jako takové povzbuzení, připravte si vlastní dotazy, protože dnes večer je to také o vás, o divácích, i na internetu. A teď krátce představím naše hosty, pak budeme mít nějakých prvních pár otázek a pak dáme prostor vám. Já bych představil první Tomáše Janečka, který je spoluzakladatelem RSE Algorithmic Trading, ze kterého však odešel, aby založil vzdělávací organizaci. Tomáši, co to vlastně to RSE je a jak se člověk z burzy dostane ke vzdělávání? Dobrý den. Tak RSE je vlastně brokerská firma, která levně kupuje a draze prodává a na tom vydělává. A dělá to pomocí softwaru, takže to dělá pomocí počítače. No a jak jsem vlastně zběhl někam úplně jinam? No, já bych řekl, že takový ten fokus, tu změnu udělá moje rodina, protože mě, když se narodil syn a dávali jsme ho do školky, tak jsme chtěli něco, co nám dávalo smysl, co vypadá jinak, než to, co je na trhu, takže jsme si založili svoji vlastní první školku a pak jsme budovali celý vzdělávací systém. Díky, tak to je krátké představení. Martine, Martin Černohorský, ten působil ve firmě Etnetera, IT firmě, ovšem na jeho vizitce byste nenašli ani ředitel, ani CEO, ovšem umožňovač. Já bych se tě rád zeptal, co to znamená umožňovač a proč si nakonec od umožňovače odešel a co si dělal? Tak taky všem dobré odpoledne, nebo ahoj, koho znám. Umožňovat znamenalo to, že já mám pocit, že ten člověk, který tu firmu jako se nějak snaží vést, nebo lídruje, je tam primárně od toho, aby těm ostatním jako umožnil, aby mohli dobře dělat svoji práci. Jo, protože každý má v té firmě nějaký nadání, já jsem měl nadání být lídr a je to stejně důležitý, jako být uklízečka, programátor, marketér. A ta moje role spočívala pro mě v tom, vytvořit prostředí, kde prostě ty lidi můžou jako dělat práci, která je baví a která má smysl, nikoliv jako jim říkat, jak to mají dělat, co mají dělat. Někdy mi to šlo líp, někdy hůř, samozřejmě. No a proč jsem odešel, to je složitá otázka. Ta cesta svobody v práci mě prostě zavedla do mýho nitra a do mý vlastní vnitřní svobody. A začal jsem i mít pocit, že i umožňování je jako trošku svým způsobem taková jako drobná manipulace, jako umožnit lidem svobodu. Jako, že jsem někdo víc než oni, abych já jim jako umožnil svobodu, nebo že to vím líp než oni, tak mě to prostě zavedlo na cestu, která zamířila trošku jako jiným směrem, než je podnikání, po který teď jako šlapu a ještě nevím, kam vede. Tak to je odvážné představení, díky za něj. Dalšího hosta máme Marka Šarborta. Marku, ty jsi od roku 2008 budoval kariéru velmi úspěšně, ale pak jsi najednou uvědomil, že to není to, co je tvé poslání, jak ty říkáš, a založil jsi projekt zvyšující procento lidské komunikace. Co si pod tím máme vlastně představit a jak jsi na to přišel? Děkuji, dobrý večer, je to tak. Pravdou je, že posledních 7 let skutečně jsem vlastně šel po tom pomysleném žebříčku plnění si těch cílů, to někam dotáhnout. Nicméně během toho jsem pochopil asi jednu zásadní věc pro mě, a mám to dost blízko tady ke kolegovi po levé ruce, že jsem si uvědomil, že ty figuriny, které bývají někdy oblečený v těch výlohách, sice působí navenek hezky, ale když už potom člověk něco, co nám je představováno, si oblékne skutečně na sebe, tak k tomu stejně potřebuje přidat nějaký svůj detail, aby to na něj pasovalo. A tak já jsem se cítil v každém zaměstnání. Čili jsem zjistil, že pro mě bude zásadní si umět najít ten správný oblek, tu správnou uniformu jenom sám na sebe, správně si ji ušít a doladit i každým detailem.
a stavěl jsem to na tom, v čem jsem silný a co je pro mě motivující a co dokáží lidem sdělit a v čem je posunout dál. A to je, že jsem velice rád, když v mé přítomnosti si lidi dokáží uvědomit své slabiny a věci, na kterých je potřeba pracovat, dokud je ještě čas. A jelikož mě k tomu inspiroval taky má rodina, tak cítím velký problém a jsem tu od toho teďka v tuhle chvíli, aby jsem pracoval na tom, aby skutečně to procento živé komunikace nejenom mezi mladými lidmi, aby se dokázalo navýšit, protože podle mě ještě na to stále čas. Tak díky, tady máš první adepty na uživatele potom, tak je musíš dostatečně oslnit dneska. Náš poslední host je pan Bořivoj Brdička. Bořivi, pro vás technologie ve vzdělávání, to je téma, kterému se věnujete snad od doby první kalkulačky. Tak jak se za ty dlouhé roky ten svět změnil a co je pro vás klíčové v budoucnosti? Já si možná tu budoucnost ještě chvíli odložím. Vy mě teď tady máte za pamětníka, tak já si tady zahraju na pamětníka a řeknu vám jeden příběh, který je signifikantní a pro budoucnost možná docela důležitý. Jo? V roce 1973 se stalo to, že jeden můj spolužák na střední průmyslové škole spojové techniky v Panské ulici, nedaleko odsaď, si přinesl do školy jako první kalkulačku. Že to byl shodou okolností syn velkého funkcionáře komunistické strany, to si asi umíme všichni domyslet, kdo by to mohl být jiný. Ale to bylo v situaci, kdy my jsme jako škola vyhrávali olympiádu v počítání na logaritmickém pravítku a náš učitel nedělal nic jiného, než nás dřel logaritmické pravítko jako do zblbnutí. Kdo nebyl dokonalý v logaritmickém pravítku jako já, ten měl čtyřku a to jenom proto, že za mě orodovala maminka, jináž by se objevalo nepovedlo. Takže technologie občas dělají takovéto věci, že prostě zcela zásadním způsobem změní to prostředí, v kterém se výuka odehrává. A to zažíváme pořád. A ve školách máme bohužel až příliš mnoho takových učitelů, jako byl ten můj tehdejší učitel matematiky. Já nechci to zase prodlužovat, takže prozatím tedy skončím, jo? Dobře, tak budoucnost, k tý se dostaneme za okamžik. Ale ještě než se dostaneme do hloubky, tak pojďme vykopnout tím citátem. Postupně zkuste odpovědět, pánové. Vyměnili byste veškerou technologii za jedno odpoledne se Sokratem? Taková filozofická otázka. Tomáši, do mikrofonu, když taky si můžu poprosit. No, já bych ho určitě nevyměnil, jo, protože jsem natolik zvyklý vlastně žít s technologiema a teď myslím úplně ty základní, jakože třeba používám telefon, nebo se někam dostanu autem, nebo vlakem, že bych to určitě neudělal. A upřímně řečeno, já nevěřím ani panu Jobsovi, že to je celá pravda, myslím, že říká jenom část pravdy. Dobře. Martine? Já nevím. Taky odpověď. Marku? Mně první, co napadlo, rozhodně říci ano. Nicméně říkám si, že by možná stačila půlka odpoledne. Půlka. Protože přeci jenom si myslím, že jako když bych si teďka představil, že by tady vedle mě sednul Sokrates, tak si myslím, že bychom byli oba dva úplně na hodně jiný úrovni, že za to odpoledne bych toho měl asi až, možná i on, takže půlka odpoledne by určitě stačila. Hele, s tím Sokratem to je dokonalá tréfa, já myslím, že opět to převedu na to vzdělávání. Víte, tady jsou možná nějaký filozofové, já nejsem filozof, já jsem technik původem, nicméně jsem tu pedagogiku musel dostudovat a Sokrates je vlastně guru pedagogu. On je ten, kdo přišel s tou myšlenkou, že vlastně víme daleko víc, než si myslíme a že pomocí vhodných otázek jsme schopni poznávat. Ty otázky jsou tam důležitý, že jo. A žil v době, kdy ještě nebylo úplně zafixované, že se dá prostě myšlení zaznamenávat písmem a žil v něčem, co vlastně jeho osobní postoj i k písmu byl takovej, že on ho odmítal. On sám nenapsal v životě ani slovo, že jo? To všechno známe z doslechu. A teď jak to všechno souvisí, to je hrozně důležitý. On měl ten dojem, že když se ty myšlenky zaznamenají, že už vlastně to nejsou myšlenky, že ty myšlenky, to pravé poznání je jenom to, co si sami vytvoříme v hlavě. Čili on všechno, co poznával, se snažil získat od lidí, které potkal. Jo? A teď to začne být důležitý. Možná
i něco čet, to já nevím, ale v zásadě podstata toho byla ta, že chtěl prostě to poznání, aby se přenášelo přímo mezi lidma. A mezi tím došlo, já nevím, knihtisk byl vynalezený, jo? Dneska máme internet. Ta doba se šíleně změnila a ta podstata toho problému, který my řešíme dneska, je to poznání, jak se k němu dopracovat. Proč já tady mám ten tablet? Protože on rozšiřuje prostě to, čeho jsem já schopný okamžitě zjistit, okamžitě prostě nějakou informaci si najít, ještě na to dneska asi dojde. Jo? A stále více a více, máme daleko víc a víc možností se spojovat s jinýma lidma. A teď to vrátím zpátky k tomu Sokratovi. Jo, představte si, a to je má odpověď na tu otázku, já bych si strašně rád bych byl, kdybyste zařídili, aby Sokrates na půl dne byl schopný přijít se mezi nás a byl schopný se ptát kohokoliv na celém světě, číst cokoliv, co na celém světě kdo napsal. Jo? Mm-hmm. To je ta představa, která mě fascinuje. To bych chtěl zažít. Takže vlastně to skloubit dohromady. To převrátit. Prima. Tak pojďme se podívat teď trochu ještě na to vzdělávání. Tomáš, vy se věnujete Montessori. To je pro spoustu lidí zase zahaleno nějakým tajemstvím. A ještě k tomu dneska jsou teda ty technologie, tablety do škol, mobily. Tak když bych byl rodič, mám se strachovat o své dítě a technologie a mám ho poslat do Montessori školy? Tak přemýšlím, jak jednoduše zodpovědět. Pro mě Montessori je vlastně přístup ke vzdělávání takovej, že se nezaměřuju jenom na ty znalosti, ale zaměřuju se na dovednosti a hlavně rozvíjím kritické myšlení. To znamená, že naučím děti přemýšlet a hlavně učím vztahovat se. Protože když se vztahujou, tak je to vlastně baví. A to je to klíčové. Aby jako zapálili tu vnitřní motivaci a měli chuť se učit. A to, když se povede ve vzdělávání, tak podle mě je z 90% vyhráno, protože právě v dnešní technologické době už si všechno najdou. Dokonce, když mají dostatek odvahy, tak dokážou napřímo oslovit třeba i lidi, kteří je fascinují, protože jim prostě napíšou nebo najdou si nějaké dveře. Takže v té první fázi je o tom získat ten vztah ke vzdělávání. No a protože vlastně to je takhle, já vnímám Montessori, tak tímhletím způsobem se snažíme i ty školy naše stavět. A z toho logicky vyplývá, že v podstatě to je otevřený systém. Takže nevidím tam žádný rozpor vlastně s technologiema. A technologie vnímám jako nástroj, který může rozšířit tu vzdělávací nabídku, ale v žádném případě ho nevnímám jako klíčový nástroj. Jo? A zas bych to řekl obráceně, nemyslím si, že dobrý ten nástroj popírat. Je tady, takže když děti používají technologie, tak skrze tu technologii se můžu jim přiblížit. Ale zase je to nástroj, kde cílem je být nablízko ve vztahu s dětma, což je konec konců ten Sokrates. Pane kolego, jak říkal, vlastně neměj mě ty bariéry. Takže pokud ta technologie není bariérou, ale jakoby umocňuje to vzdělávání, tak bezva. Super, tak to máme takový pozitivní názor, si myslím. A teď já se tam Martina. Martine, ty jsi prošel teda nějakou transformací. Kdyby si nám jenom naznačil, o co šlo, a hlavně se teda podíval z toho dnešního tvého pohledu na ty technologie ve společnosti a hlavně teda u dětí, tak máš opačný názor? Myslíš si, že nás to zničí, nebo? Ne. Nemyslím si, že nás to zničí. Já mám jako takovej názor, že já mám pocit, že ty děti to jako vědějí líp, kam to povede, než my. Mm-hmm. A že jako moje snaha na to přemýšlet o tom, jak bych měl jako uchopit technologii, kterou já jsem poznal jako ve 30 letech a oni se s ní narodili. Že to mi přijde jako nemožný. Já jsem hodně změnil názor i díky tomu, že teď mám dvouletýho syna, vlastně dvě dospělý holky, nevlastní vnučku, na to, co je moje úloha jako rodiče, potažmo jako umožňovače, teď mě někdo nazval, že učitel v Montessori je vlastně takový umožňovač, což mě jako velmi lichotilo. A já mám jako pocit, že to, co se ode mě očekává, já bych jako vytvářel prostředí, kde oni jako můžou se dostat k tomu, k čemu potřebujou a nějak jako rámoval to bezpečí pro ty děti. Nikoliv jako abych si hrál na to, že vím, co s tím mají jako udělat. A
kam to jako za 20 nebo 30 let dospěje, protože moje rodiče taky jako vůbec nerozumějí tomu, co já tady dělám. A jenom mě jako milujou a jsou přitom se mnou a já mám jako pocit, že to samý se chce ode mě. A pro mě většina technologických chytrých dávek, teď, když to jako, ale je to můj názor, tak se jako do etéru říct, jenom jako ukazuje to, co jako lidi ve skutečnosti umíme. Mm-hmm. A že máme nějakou schopnost se jako vzájemně propojovat, vzájemně se cítit. A pro mě je ta technologie jako vlastně odraz toho našeho nitra. A jestli je to jako u Jobse to, že se rádi něčeho dotýkáme, ať už lidí nebo věcí, nebo je to jako u Facebooku to, že se rádi propojujeme mezi sebou, tak pro mě ta technologie jako není to nebo to. Pro mě je to jako ta samá věc, která je jednou prozrcadlená v lidském kontaktu a jednou je jako prozrcadlená v té technologii, která jako pomáhá. No ale moje děti už jsou zvyklí, že se propojí s kýmkoliv na světě. Mm-hmm. Tak asi budou hledat způsob, jak to jako dokážou sami bez Facebooku. Když to, já jsem tuhle tu schopnost jako dítě neměl, no, tak to jako hledám nějak jinak. A to je pro mě i součást jako mýho hledání. Já vím, že ty bys rád znal tu otázku, jako kam vede moje transformace, jako nevím, ale mám pocit, že jako vede k tomu, že víc cítím věci, které jsem jako dřív necítil a věřím věcem, které jsem měl pocit, že nejsou možný. A teď jako koukám na to, že oni se v těch technologiích dějou, my máme pocit, že to je jako normální. A já věřím, že oni se jako dějou i jako jinudy, než jenom přes tu technologii. Proto je to pro mě jako jedna a ta samá věc. A spíš hledáme cestu, jak to jako spojit všechno dohromady v tom, ať někdo použije technologii, někdo věří na to, že si jako může objednat místo na parkování, někdo věří na to, že se vzájemně cítíme svoje emoce, že se cítíme srdcem a já mám jako pocit, že to je všechno v pořádku. Mm-hmm. To je zajímavý názor. Jenom se ještě zeptám, takže máš dvouletého syna a vnučku, jsi říkal, to máš jak starou? Vnučku mám starou 4 měsíce. Aha, a tak tomu dvouletému synovi koupil jsi mu nějaký tablet nebo mobil už? Jako ve dvou letech? Ne. No, třeba aspoň, aby se toho... Moje dcery si vždycky stěžovaly, že jsem hrozný tyran, protože vždycky všichni ve třídě už měli mobil a moje holky ho měly vždycky až jako poslední. Ale to je jako 8-9 let stará věc, jak to budu dělat se synem za 3-4 roky, já to teď nevím. Když ta situace přijde, tak se tomu budu věnovat. Teď jsem ho vozil o víkendu v bagru a mám pocit, že to byl jeho velký zážitek, to mi stačilo. Tak to je rovnou to nahrál, ale tam Markovi, tak jsou technologie nositelem sociálního statusu. Mají se rodiče bát o to, že jejich dítě bude méně cenné, protože nemá mobil a bude hůř navazovat vztahy. Já si myslím, že rodiče se toho nebojí, že oni se toho asi spíš bojí děti hlavně dneska. Chudáci bohužel v těch třídách a tak dále. Ale já bych asi začal tak, že bych trochu rozvázal tu metaforu, která tady teďka zazněla, a to je vlastně to, že i s těma technologiemi skutečně je to nástroj, to už bylo řečeno. A tak jako se říká třeba i Bob Proctor, který pronesl, že i naše mysl je taky nástrojem a v podstatě je to jako elektřina, čili ona nám může buď to uvařit dobrý oběd, anebo taky, když s ním budeme špatně zacházet, tak taky může uvařit i nás. A proto si myslím, že skutečně... Že skutečně ty děti teďka mají v ruce něco, s čím oni se budou postupně učit lépe a lépe, ale zároveň jako je to asi o něčem, je to nějaký chod nějakého proudu informací a nějakého stylu žití, který v podstatě nemá jasně daná pravidla a každý tudíž jako může zabloudit a každý může si jít svou cestou, což je super, což je svoboda a já v tom nevidím žádný problém. Ale chci se bavit o tom, že ty děti můžou přijít do té fáze, kdy začnou se odtrhávat vnitřně od toho svého pravého, já se začnou odtrhávat od toho vnitřního světa vůči tomu okolí. Ano, protože vnímám to i třeba nás jako Českou republiku, když si trochu sáhneme do toho svědomí, řekneme si, že jsme trochu konzervativnější národ, tak v budoucnu by ty děti mohly mít třeba i problémy v nějakém navazování vztahu. Ale za tohle podle mě dneska nesou zodpovědnosti rodiče. Úplně nesouhlasím s tím, že ty děti vědí 100% dobře, jak to používat. Já to beru tak, že to začíná u těch rodičů a ti rodiče by s tím měli pracovat co možná opatrně a snažit se s těmi dětmi nebýt na tom závislí, protože už se to dneska stává také, že ty rodiče jsou na tom kolikrát ještě hůře než ty děti. Teďka nejsem úplně, jestli jsem teda odpověděl na otázku, ale... No tak, takže myslíš si, že děti budou mít v budoucnu problém s navazováním vztahu a že třeba
živá komunikace teda bude nahrazena SMS-kováním, textováním. Vnímám to, v současné době tak bohužel vnímám, a to vzhledem k tomu, že teda nemám děti prozatím, nicméně mám 18-letého synovce, 13-letou neteř, další neteř, ještě jsem šestinásobný strejda, když to zkrátím. Čili ty zpětné vazby je poměrně dost pro mě a mě skutečně v tomto mém projektu otevřela oči převážně moje neteř, které, když jsem se ptal, co vlastně dneska děláte, Teresku, takhle jako jděte si někam hrát, nebo co vůbec děláte s přáteli, jako, tak ona řekne, no, moc často nechodíme. Říkám, dobře, tak nechodíte, a co teda jiného děláte? S kamarádkama se občas něco napíšeme a v pohodě. Říkám, fajn. A když už teda se to jednou stane a jdete třeba ven, tak co podnikáte, co děláte? Kluci si vezmou tablety a něco si tam jako takhle to dělá, a my s holkama jako se snažíme najít nějakou zábavu pro sebe. To je celý. A to mě docela šokovalo. A to mě docela šokovalo a proto si říkám, že ta hrozba tady může být, nicméně je to ten nástroj a záleží na nás, jak my s ním budeme pracovat dál. Já se teda ještě zeptám na názor Bořivoje. Využiju opět zase, že jste tady mezi námi vlastně takový pamětník a zažil jste víc těch generací dětí a mladých lidí, tak je tam nějaká mezigenerační propast a je skutečně ta současná generace tak ohrožená, jak se říká, není to jenom prostě historicky dané, že vždycky se rodiče nahlížejí na svoje děti jako ohrožený druh, který prostě ničemu nerozumí a používá špatně to, co mají? No, rizika samozřejmě existují, o tom asi nepochybuje nikdo z nás. Jak se k tomu postavit, že jo? Já jsem si vzpomněl tady, když kolega teď mluvil na Sherry Turkle. Sherry Turkle je psycholožka z MITu, která je velmi známá a jedna její řeč na TEDu je vysloveně proslavená. Ona napsala i stejnojmenou knížku. Spojeni, ale sami se to jmenuje celý. Jo? A co ona tam říká? Možná, že to je takový drobný návod, jak se k tomu postavit. Technologie tady nejsou zas tak dlouho, aby měly technologie ovlivňovat náš život. Že jo? Jako, technologie jsou tu proto, aby nám pomáhaly dělat to, co chceme. Čili měli bychom se snažit technologie přizpůsobovat našim cílům a nenechat se jimi ovládat. No a to je v podstatě to podstatné na tom. Tam, kde ty technologie už ty děti ovládají a cítíme, že se prostě něco takového děje dost často, no tak je to špatně. Jo? Technologie mají umocňovat, posilovat naše schopnosti, ale k tomu, aby tohle z toho dokázali, my musíme umět s nima pracovat. To je velmi, velmi velký problém. Jo? V situaci, kdy vlastně skoro nikdo, třeba já se budu zase odvolávat na to školství, můžete to vztáhnout na rodiče, to je téměř úplně stejný. Prostě nevíme, jak to zařídit, aby optimálně ty děti s technologiema pracovali. Jo? Do jistý míry tam ta generační propast je. Jo? Jsme ty imigranti v tom jejich světě podle Pranského. A to je problém, který bychom se měli snažit odstraňovat, měli bychom pracovat na tom, aby jsme tohle to prostě potlačili. A co děláme? No, já si nechci stěžovat, jo? Ale když se podíváte na školní vzdělávací program, technologie jsou tam naprosto minimálně, jako nic. Jo? Teď byly schváleny standardy učitelské profese, které budou základem kariérního systému pro učitele. A tam zase o technologiích nenajdete vůbec nic. Jo? Čili, že bychom se aspoň mohli do budoucna dívat, jako že bychom jako aspoň tím směrem k tomu, aby jsme technologie zvládali, postupovali, to ne. No pak samozřejmě, co tedy zbývá? Pak zbývá to, co se teď stalo v Porgu, že prostě oznámili, že od nového školního roku nebudou děti smět své vlastní technologie ve škole používat vůbec. Jo? A množství učitelů prostě vysloveně je na té vlně prostě zakázat digitální demence. K tomu se možná ještě dostaneme dneska, já nevím, kam se ta diskuze bude ubíjat. A tohle je tak oblíbené téma, že nikdy ho diváci nebo posluchači nevynechají. Že jo? Takže jestli v tomhle okamžiku takhle stačí? Já myslím, že stačí. Někdo chce reagovat? Pojď krátce reagovat do mikrofonu. Já to mám jako jednu důležitou věc za sebe, kterou teď cítím. Já mám jako pocit, že my se jako bavíme o tom, co dělají ty děti. No ale jako ty průvodci těch dětí jsme jako my,
To znamená, jako, když to dítě prostě vidí dennodenně tatínka, maminku připojenýho a koukající si ho 30krát denně na mobil, tak se pak asi těžko můžeme jako divit, že to dítě dělá to samý. Že já mám jako pocit, že nemáme hledat to, co udělat s dětma, ale co udělat s náma. Jak my se máme jako připojit na sebe a ukázat těm dětem to, jak my žijeme s technologiemi, a tam souhlasím s tím, že my musíme hledat, protože jako my jsme průvodci dětí a oni se jenom inspirují tím, jak my se chováme. Takže jako když se podíváme na děti, tak podle mě se díváme do vlastních zrcadel, nikoliv jako, že oni jsou jiní. To je dobrá připomínka. No. Určitě k tomuhle ještě důležitý dodat jednu věc, že pro ty děti asi víme, stejně když vzpomeneme na naše dětství, tak ty rodiče jsou jistými takovými bohy pro nás, přesně vůči kterým my se snažíme se chovat. A i lidi by si měli položit otázku, začít možná trošičku zkoumat vůbec jako pojem návyk, jak vůbec návyk se vypracovává, jak funguje a jaký má následky a důsledky. Protože ty návyky na tom skutečně vznikají a já tím, že v rámci svého projektu sbírám ty informace dost akčním způsobem, a to znamená naprosto běžně klidně po ulicích, v restauracích, anebo se známými a tak podobně, abych měl tu zpětnou vazbu, co možná nejžavější. Tak jsem skutečně už zažil příběh té smutné dívky, který je 9-10 let, s kterou, když se o tom bavím, tak ona mi zkrátka poví, že jí máma přijde domů z práce a sedne si k Facebooku a jako celý odpoledne tam u toho stráví. A co potom, jako, jo? Takže skutečně jsem názorem, ztotožňuji se s názorem, že tím prstem by se mělo ukazovat především takhle, po 100%. Jestli taky ještě můžu k tomu. Já když jsem mluvil o technologii, tak vy jste říkal, že to zní pozitivně. Já jsem ale zdůrazňoval ten aspekt, že vlastně je to nástroj. Takže opravdu jde o to, jaký vztah máme k technologiím a jak s nima dokážeme sami pracovat a jak například dokážeme dát hranice dětem. To je ohromně silný fenomén, protože to, co jste zmiňoval, pane kolego Sporgem, tak to je vlastně to, že já se vůči těm technologiím potom můžu vymezit na jednu stranu, anebo úplně na tu druhou. Jo? Ale pokud je to nástroj, tak ho musím, tak mi může rozšířit třeba možnost vzdělávání, ale musím s ním umět dobře zacházet, musím vědět, kdy ho použiju, proč ho použiju. Když něco zavedu ve škole, tak musím důsledně vlastně vzdělat a natchnout i učitele, aby to vlastně používali a vyjasnit pravidla a ty pak jakoby vynucovat. A to je velice složitý proces. A to není za rok. Můj odhad je, že to třeba trvá klidně 3 roky a právě v tom procesu, když to třeba zavádíte, tak samozřejmě nastaje velmi těžký situace. Třeba i v tom, že rodiče někteří potom říkají, ne, my to nechcem vůbec, zrušte to. Jiní naopak chtějí víc. Jo? Takže vy musíte mít tu sílu jakoby jednak vzít všechny do toho dialogu, jednak ho řídit a vyjasnit si, co opravdu jako chcete s těma technologiema zařídit. Takže jako těžký to je, ale to je vlastně pro mě tohle je ta práce. Jo? Dobře. Já děkuju všem za příspěvky, myslím si, že jsme tady ukázali řadu témat a já bych rád dal teď prostor divákům. Dámy a pánové, má někdo z vás nějaký dotaz? Tak počkejte prosím jenom na mikrofon. Tady nezazněla jedna věc hrozně důležitá a to je, co lidi dělali do té doby, než ty technologie byly. Například to, co zaznělo na začátku setkání se Sokratem, ale mám pro vás poměrně pozitivní zprávu, když rok zažijete u profesora Sousedíka přednášky o svatém Tomáši Akvinském, tak když potom třeba na konferenci o mistru Janu Husovi vystoupí na konci pán a řekne, to je nám vlastně docela už teď jako jasné, co Hus myslel, tak řeknu ne, já s tou dvojkou, kterou jsem dostal od profesora Sousedíka, vím, že to opravdu tak jednoduchý není, ale rozhodně se umím vyklonit do toho středověkého světa a pochopit, že tomu nerozumím. Jo? A zrovna tak je možno třeba sestavovat Bachovskou fugu a jde o to, že když do toho teďka vstoupí ty technologie, tak si uvědomit to hrozné riziko, že ty technologie odvádějí ty mladé lidi k něčemu, co jde snadno dosáhnout, aniž by člověk se naučil sestavovat tu fugu. Dal bych tip nejjednodušší z těch tradičních technologií, co se nejsnaz, ne nejjednodušší ke studiu, ale co se nejsnaz dostane, americké učebnice retoriky. Tam máme definici, vyprávění, popis a tak dále, to znamená tradiční technologie. Já samozřejmě neudělám chybu, když si díky elektronickému slovníku vyjedu třeba slovo a jeho definici.
ale pak nakonec vidím, třeba tam mám napsáno Creative Gate, jo, a já musím vědět, můžu to konfrontovat jenom s tím, že v tradiční evropské civilizaci, když je něco kreacionistické, tak to má opak emanační. A tady mě už nepomůže technologie. Tady můžu pracovat jenom tradičními technikami. A když teda by do toho už vstoupil syntezátor, tak si položit otázku, jak bych byl Mozartem syntezátoru. Zrovna včera běžel jeden z těch kvartetů, který Mozart daroval Haydnovi, zrovna ten nejsložitější, disonantní. Tak jsem si uvědomil, že Mozart nemohl si zavolat sanitku a umřel v 35 letech, ale že my tu technologii toho skládání toho disonantního kvartetu prostě nemůžeme díky těm technologiím získat, a tam je jedno velké nebezpečí, že my nenavážeme na tu tradici, takže budeme chodit jako cizinci tady mezi tím, co vidíme z okna. Dobře, to byl komentář. Má někdo ještě nějaký dotaz? Tamhle vzadu, paní. Dobrý den, já jsem se chtěla jenom zeptat. Technologie samozřejmě je úplně skvělý sluha, ale jak to řekla, jaká prevence, aby to člověka neovládlo, že právě jako náchylní jsou hlavně děti a dospívající. Děkuju. A to byl dotaz na všechny, nebo máte... Takže, tak pojďme to vzít. Já bych se vrátil k tomu slovíčku návyk. Já bych možná, protože pokud teďka jste říkala o tom, že to je hrozba, s tím slova smyslu, tak asi každý, kdo si to... Důležité už jenom se o tom otevřeně začít bavit. Ano, to znamená jako otevřít to téma, nepřehlížet ho, otevřít nám oči a vědět, že tady ten problém skutečně může vyvstat, anebo že už začal. A pokud tohle to uděláme, tak pak už jako tou nějakou základní synergii to by mělo jít dále a budeme v tom jakoby mít čím dál více a více informací a ty oči už, jakmile otevřeme, tak nám chvíli bude trvat, než se rozmžouráme a začneme pořádně vidět. Až to pořádně uvidíme, tak bude mít možnost s tím už nějak pracovat. A ono skutečně návyk je tak silná věc pro nás, kterou se ani neuvědomuje v běžném, kterou si ani jeden z nás pořádně neuvědomuje ten každý den, že jako začít se zajímat o tenhle ten pojem a vnímat to právě třeba i v souvislosti s používáním těch technologií a být k určitomu obezřetnější, se mi zdá jako dobrým začátkem. Mm-hmm. Ostatní, pojďme dál. Já bych tomu řekl, že vlastně jde o to, že ty ostatní věci, které jsou, tak aby byly atraktivnější, nebo minimálně stejně atraktivní, aby to nebylo, že ta technologie je vítěz, protože to ostatní je nuda. Takže začíná to v rodině, když vlastně s těma dětma máte spoustu dalších aktivit, které ty děti baví a máte opravdu blízký vztah, tak ta technologie určitě si rádi zapařej, ale vlastně... Není toto dominantní, protože si rádi zahrajou fotbal, rádi se zasmějou, rádi dělají strašně moc jiných věcí, jo? Malujou, kreslej, vyrábějí, hrajou na schovku, jo? Tak jde o to, že pokud my rodiče dokážeme být trošku děti a užít si to s těma dětma, no tak je to mnohem zajímavější. A pak vlastně to není problém, protože pak je to jakoby něco, co taky rozšiřuje, obohacuje, ukazuje nový svět, ale... V okamžiku, kdy tam je třeba závislost, nebo je toto dominantní, tak je to i zpětná vazba, že vlastně asi mám někde přidat třeba. Mám zkusit něco jiného vymyslet. Jo. Mm-hmm. Tak jestli jenom ještě teda pár slov k tomu. Já bych řekl, že je na nás, abychom tedy studovali tu problematiku té návykovosti a byli jsme schopni ji rozpoznávat. Jo? Když potom půjdete, tak ty příznaky jsou celkem dost jednoduše rozeznatelný. Já nevím, začíná to třeba tím, tou potřebou prostě vědět, co se děje online. To je taková ta typická závislost pro ty hráči počítačových her, má trošku jiný příznaky. Ale kam to potom vede, jako když budeme to sledovat, tak můžete dospět až do toho stavu, že třeba učitel má ve třídě převahu takových dětí, kteří už jsou závislí. Jo? A to je přesně ta situace, v které třeba se stane to, že takový zákaz použití mobilních technologií ve škole vede jenom k tomu, že ty závislí už nejsou schopní o to více soustředit na to, co se děje ve výuce. Jo? Tady se typicky radí prostě domluvit se s těma dětma, že v tu a v tu hodinu, minutu bude takzvaná technologická přestávka, který oni třeba i během výuky, jo, si budou moct na chvíli podívat, co je online. A tím získáte třeba 20 minut na to, že vás třeba budou vnímat.
jo? Ale jako za každou cenu to zakazovat, to je právě špatně. Jo? Je třeba se nějak smířit s tím, že technologie jsou kolem nás, že je třeba prostě s nima nějakým způsobem žít. Ano, když je to extrémní závislost, pak nezbývá nic jiného, než zakázat. Skutečně. Jo? Takový ty prázdniny bez technologií, to je přesně to, co bych rodičům doporučoval v takovém už skutečně závislém případě. Jo? Já moc souhlasím, já bych taky velmi rodičům doporučoval prázdniny bez technologie. Zas bych do toho netahal tolik ty děti. Ale pro mě jako restrikce není řešení, tak jak to vidím já. A já mám jako furt pocit, že nějak jako každý z nás toužíme po nějakým jako blízkým kontaktu. A já to můžu říct i podle sebe, prostě velkou část jako svýho života, kdy vyrůstaly jako moje děti, tak jsem trávil v práci, potažmo pak někde v nějakým jako čištění hlavy od práce, ale jako ta moje přítomnost jako toho otce u té rodiny a ta opravdová přítomnost toho srdce u těch dětí jako nebyla příliš velká. A pak logicky jako chápu, že ten kontakt těm dětem jako chybí a oni ho hledají jinde. A já mám pocit, že jako útěk do sociálních sítí, do mailů, do onlineu jako velmi souvisí s tím, že prostě jako není blízký srdcový kontakt, který to dítě jako nutně potřebuje. Protože prostě rodiče pracují, aby to uživili a ve škole ty děti jako sedějí a poslouchají látku, kterou se mají naučit. Ale nejsou jako přítomní s těma lidma spolu. No a pak logicky jako jediná možnost, která se nabízí, když už jako to dítě neví, kde to vzít, no tak aspoň na tom online mu někdo odpovídá, někdo na něj reaguje, někdo iteruje. Takže já jako ve chvíli, kdybych jako vnímal problém ze, jako nechci říct závislosti, ale s velmi silným tahem dítěte směrem prostě k tomuhle tomu, tak bych se zabýval tím, abych mu jako nabídnul víc svýho jako přítomného prostoru ze srdce, protože já jsem přesvědčený, že každý z nás vlastně se jako nejlíp cítí v tom, když se jako cítíme a vnímáme. A pak jako nepotřebujeme utíkat do onlineu. Takže bych se zase jako díval víc na sebe, spíš než na to, jak to těm dětem jako zakazovat. Protože si myslím, že to není prostě, že to je problém, že jim něco chybí, tak to hledají jinde. Tak jako hledejme příčinu, nikoliv jako rušme a zakazujme následek. Bych jako šel jinudy. No ale pořád jsme tady děti, ale kolikrát jsme už naznačili taky ty rodiče. Pojďme na chvíli se podívat na to, jak jsou na tom vlastně dospělí. Ruší to stejně jako u dětí vztahy u dospělých. Víme, že děti jsou třeba kolikrát lepší v navazování přátelství nových, protože když jsme děti, tak to prostě nějak jde. A jak jsme starší, tak je to horší a horší. Tak jak jsou na tom dospělí ve vztahu k technologiím, když mají teda jít za vzorem dětem, tak máte nějaké rady, jak být příkladný uživatel technologií jako dospělý? Promluví ten, kdo nemá děti. Takhle, já jak jsem zmiňoval, že mám skutečně jako možnost čerpat ty živý příběhy od těch lidí, tak teďka teda na tohle řeknu skutečně příběh, který jsem zažil se svým dobrým kamarádem zhruba tak asi před 3 týdny. Seděli jsme na IP Pavlova v kavárně, já jsem mu vyprávěl o svém projektu, který jsem trochu promyslel trochu z jiného pohledu, řekl jsem mu, co je v tom nové a vyprávěl jsem mu o tomhle. On mi řekl, to je super, Marku, to se mi vážně líbí, je to zajímavý. Já přesně vím, o čem mluvíš. On má 4letého syna, můj kamarád. Já jsem mu kupoval tablet, koupil jsem mu tablet a netrvalo to ani necelý měsíc, tak možná 3 týdny a on se od toho neodlepil. On s tím stával, on s tím obědval, on s tím usínal. Říkám, no, vím, o čem mluvíš, věř mi, jako chápu tě. Co jsi udělal? Prostě jsem ho sebral a začali jsme pěkně po staru. On zvolil tuhle metodu. On mu to zkrátka sebral a začali pěkně po staru. Dítě to oplakalo, dělalo scény prvních pár hodin, oni to díl nevydrží většinou, a bylo v pohodě. A teďka už s tím dítětem právě tráví více času, jsou aktivnější, už k tomu změnil i on ten přístup, zjistil, že tudy ta cesta nevede, protože mně to připadá, že ono se tak trochu změnilo, jako tu máš kohouta, hrej si, se skoro jako mění, tu máš tablet, hrej si. A to mi nezní tak atraktivně. Takže za mě asi tenhle ten příběh, ale já jsem potom ještě položil tomu kamarádu jednu otázku, říkám, to je super, Tomáši.
Ale kolik takových lidí a takových rodičů skutečně, kteří to udělají, kteří si to všimnou a kteří skutečně tenhle krok, ať už takhle razantní anebo postupný, oni pro to udělají. Takže tohle je možná takový příklad vyloženě ze života, jak se k tomu ti dospělí můžou nebo rodiče můžou stavět. Je to, můžu vám toho kamaráda představit, aby vám s tím pomohl. Bořivoj má příspěvek. Já bych na to rád reagoval. Ano, já mám pochopení pro rodiče tohoto typu, ale všichni, kdo toto udělají, si musí uvědomit tu skutečnost, že to trošku, bych to přirovnal k něčemu jako taková ta rodina veganů, který prostě s nějakým způsobem se něco prostě postrádají v tom životě. Jo? Zase se vrátím k Prenskýmu, on to popisuje jako moderní člověk, je pro něj homo sapiens digital. A ten homo sapiens digital prostě i při nejlepším vzdělání ho nemůže trumfnout ten, kdo není digital. Ten, kdo je jenom prostě vychovávaný tradičně. Ta schopnost, kterou ta technologie dodává k tomu, co člověk normálně umí, je zkrátka zásadní. A jestli se dostaneme k té budoucnosti za chvíli už, tak já ještě popíšu. Tak pojďme ji nakousnout rovnou. Rovnou jdem do budoucnosti. Můžeme. Jo? No dobře. Já se pokusím promítnout tady obrázek v tomto okamžiku. Tak dáme zatím, tak si zkuste připravit ten tablet a zatím, jestli ještě třeba Tomáš chce jenom... Technologie, ale... Já jsem chtěl ukázat obrázek, aby jsme to... Dobře. Hele, je to tam. Tento obrázek ukazuje to, co nám přinesly věci od někde z Oxfordu. Jako oni zpracovali, jaká je pravděpodobnost náhrady všech pracovních míst ve Spojených státech automatizací. Jo, dneska je to o těch strojích, předpokládám celé. A k čemu dospěli? To, co je napravo, jo, tadyhle od nějakých 0,7, tedy 70% jakoby pravděpodobnost, tak to jsou všechno ty povolání, které prostě mají prostě skoro jistotu, že budou nahrazený. Jo. Oni to napočítali na 47% všech pracovních míst, že by bylo skutečně ohroženo automatizací. A teď ty barvičky, ty jsou důležitý, jo. O ty mi právě šlo. Abyste si uvědomili, který to ty povolání vlastně jsou. Jo? Já tam vidím nějakou hodně červenou, sales and related, to znamená obchodníci, jo? Pak tam je nějakou béžovou, to jsou úředníci a takovýhle. A na té levé straně, tam, co převládá ta zelená, to jsou ti, kteří vlastně jsou minimálně ohroženi automatizací. Jo? Zelená, jo? Zdravotnictví, vzdělávání. A teď proč? Protože ty stroje, které prostě už dneska téměř jsou na spadnutí, ty jsou schopný takový ty jasný postupy automatizovat bez problému. Tam, kde potřebujete například vcítění, jo? Nebo prostě nějaký sociální kontakt, to je vaše parketa, jo? Tak tam najednou samozřejmě stroje nejsou schopný nahradit to místo. Co z toho vyplývá? A to je to rozhodující. My bychom měli už připravovat naše děti na tu budoucnost tak, že budeme prostě zohledňovat kompetence, které nelze automatizovat, to znamená, že oni budou mít daleko větší šance na získání zaměstnání, jo? Když to takhle sečtu a podtrhnu. Jo? To je to, co ty naše školské reformy pořád vlastně dělají, že se pokoušejí nějak měnit ty znalosti, ty kognitivní cíle na ty nekognitivní. Jo? Oni tomu dost často říkají ty prostě tvrdý dovednosti na ty měkký, že se pokoušíme prostě je posilovat. Jo? A ono se nám to, ale ani trošku zatím zdá se nedaří. Jo? Čili tady je ten důvod, proč něco takového vlastně bychom měli chtít. A teď jsem zapomněl, co jsem vlastně chtěl říct na začátku. Jo?
když jsem přešel k té budoucnosti, protože my jsme se bavili o tom, ty dospělí, jako jak by měli taky mezi sebou využívat technologie ke komunikaci. No, takže já to uzavřu tím Homo sapiens digital. Zkrátka, ty digitální technologie jsou tam podstatnou složkou těch dovedností, které oni všichni budou potřebovat, a nesmíme na to zapomínat, když bychom chtěli prostě je z toho jejich života úplně odstraňovat. Jo? Možná jsem teď sečet zase hrušky s jabkama, ale omlouvám se. Myslím, v pořádku, ale to nám trochu nahrává na ten dotaz příprava dětí na povolání, která pravděpodobně ještě dnes neexistují. Tomáši, vy se s tím musíte prát dnes a denně, tak jak nám jako rodičům zajistíte teda to, že to dítě bude připravené? A jakou roli v tom hraje Montessori? Já teda musím říct, že když vidím ten graf, teda už ho nevidím, chtěl jsem se otočit. No já nevím, možná jo, jestli, no to je jedno, já to řeknu, já se pamatuju, že tam je, vlastně mně to přijde fakt optimistický, protože ty povolání, kde vlastně je to těžký nahradit vlastně člověka, jsou ty povolání, kde to bylo hodně kreativní. To znamená, bylo tam hodně art, bylo tam teaching, education. Už máme? Jo. Community service, science, věda. To znamená, jsou to všechno vlastně věci, kde člověk má tu vyšší přidanou hodnotu. Určitě tam patří psychologie, coaching. Takže pokud je to tak, že vlastně ty technologie přirozeně vytlačí ty místa, kde člověk má tu menší přidanou hodnotu, aby člověk mohl více věnovat a rozvíjet takové ty svoje takové individuální nadání, schopnosti, tak o to líp. Na druhou stranu teda musím říct, já patřím mezi skeptiky trošku těch výzkumů, takže uvidíme, necháme se překvapit, jak to bude ve skutečnosti. A já jsem ještě chtěl říct tomu, jako ten vztah vlastně dospělých tak k technologiím, tak já si myslím, že ta cesta může být, že vlastně já u sebe začnu reflektovat, jak já se vztahuji k technologiím. Jestli vlastně je hodně nechci, nebo jestli je strašně miluju a vlastně jedu jenom v technologiích, jak moc je můj přístup vyvážený. A myslím, že je dobrý to jako reflektovat průběžně, protože se to i hodně mění. Jo, takže já třeba osobně paradoxně jdu ze světa, kdy já jsem jakoby ty technologie neměl v životě vůbec. Jo, strašně malinko, což zní šíleně paradoxně, protože jsem původem pracoval v RSJ, ale já jsem i v RSJ dával dohromady lidi. Já jsem jako nebyl na té straně těch technologií. Takže o to vlastně víc dneska jako dokážu to i docenit, kdy některé věci jsou prostě jednodušší. Takže pokud ta technologie mě dělá službu, pomáhá mi v tom, abych měl jednodušší život a zároveň jednodušší ve smyslu, že ty věci, které nechci tolik dělat, tak nemusím. Jo, třeba vyplním daňový přiznání za 5 minut, no tak je to přece úžasný. Ale nemůže to být na úkor jakoby té hloubky a té kvality vlastně toho prožitku. To jsou vlastně úplně dvě různé věci. No. Já bych dal prostor zase, jestli má někdo z diváků nějaký dotaz, než se pustíme do dalších příspěvků. Má někdo nějaký dotaz? Já bych preferoval, jestli má někdo dotaz, a pak můžeme ještě tak krátce komentář. Jestli nikdo ne, tak počkejte na mikrofon, poprosím. Jestli to chcete formulovat ve smyslu dotazu? Ano. Jak chcete? Tak pojďme to sformulovat. Mluvili jste někdy s Číňanem o jeho učiteli? Stručně. Já jsem minulý rok, jsme dostali my, evropská civilizace, velkou lekci. Já jsem se zmínil, když tady byli na konferenci 3 Číňani, o jednom profesorovi, a on říkal, že má odpoledne ještě chvilku času, že bychom se šli podívat na jeho rodný dům. Že tam jde o to věnovat se. Co to znamená věnovat se? Já teďka teprve, co jsem dědeček, tak chápu, že důraz je to na tom se. Že se věnuju, to znamená ta prestiž toho, aby ty mladí lidi taky byli vděční za to, že se jim někdo věnoval. Tak No ale musí to být vlastně pro ty děti atraktivní, o to vlastně jde, jo, aby to byl jako tanec, to je vlastně ono.
Je to opravdu je tanec mezi tím dospělým dítětem, že to je prostě legrace, se spoustu věcí učí. Teď i slovní úlohy jdou třeba udělat způsobem, že když učíte matiku a teď tam přidáte věci, které tam nepatří, aby to dítě se jakoby zmátlo, tak to člověk třeba něco vymyslí sám a udělá to jako legraci, že to dítě najednou tam, a spojí to třeba i s češtinou, jo, že tam, prostě jde o to být kreativní, no. To, co tady bylo na tom grafu, když člověk najednou má ty potřeby dobře zabezpečený, tak může si víc dovolit být kreativní. A ten čas, co strávím s kýmkoliv, nejenom s dětma, ale vlastně s dospělýma, tak aby to prostě byla zábava. Aby jsme třeba byli víc uvolnění a víc to jako teklo, což taky není jednoduchý. Rozhodně teda za sebe, když mluvím, tak vím, že to prostě není jednoduchý. Jo. Ale to je zase ta práce na sobě. Jo. Prostě ty bariéry trošičku si takhle jako dávat o kousek dál. No. Tam máme dotaz. Mě napadlo za tu dobu několik věcí. Za prvé, že ty technologie je v určitém smyslu potřeba používat paralelně. To znamená, aby to dítě mělo příležitost pochopit, že když hraje ty piškorky nebo Scrabble s někým v klubovně, nechci skautský nebo někde, takže ta hra je trochu jiná a možná velmi a velmi hodně jiná, než když tu samou hru hraje na počítači, prostě ty principy jsou jiný, komunikace je jiná, použije jiná slova, výsledek je taky jiný. Když dítěti zakážu počítače nebo internet, tak je potřeba, aby pochopilo, že to není trest, ale nějaký opatření. To znamená, že skutečně ho popadnu a jedeme s ním do chaty, klidně mu ten mobil nechám v kapse, protože je tam záhon, je tam jezero, je tam les, prostě tam není signál. Jo? Takže pracuje, tady máš palek, štípej, mám hlad. Má hlad, voda je 6 hodin večer, prostě 4 hodiny v kuse někde štípal, ani si nespomněl na to, že je někde nějaký pípátko nebo něco, no tak teď si pust pípátko, ono to nefunguje, že jo? Jo? Takže tím pádem aspoň víš, proč máš ten papír a tu tušku v kapse, že jako bych ho nedal do školy, kde řekli, my se chlubíme tím, že nebudeme učit děti číst a psát tuškou na papír, že jo? Škola by se tím chlubit ještě neměla. To souvisí taky s těma tradicemi, že některé věci, které vyrobíme, nebo které jsme vyrobili my, tak dneska neexistují. My jsme si dali spoustu práce s různými programy, s různými funkcemi v té 602 a tak dále. V software 602 existoval například program, kde jsem si sestavil dokument, zmačknul jsem nějaké chytré tlačítko a člověku na druhé straně zeměkoule to mohlo vyjet z faxového přístroje, ne z počítače, ale z faxového přístroje. Kde to je, ten program? Kde je ten fax? Kde jsou ty dokumenty? Je to pár let a neexistuje už ani jedno. Jo? Ne, že by zmizely faxy, ještě jsou, ale ten princip prostě mizí. Takže to, co dneska vytvoříme, tak je možný, že za 10 let, když si to neschováme na papír, tak za 10 let to nebude existovat, protože ten počítač, který bez 10 let, tak CDčko nepřečte. Ty to dnešní CDčko. Tak tím se, pánové, myslím, dostáváme k tématu. Možná jsme tady nakousli tu digitální demenci, jsme zaslechli možná témata jako digitální temnota, že data nepřežijí a podobné apokalyptické scénáře. Tak máme se toho obávat? Máte k tomu někdo nějaký postřehy, poznatky? Já mohl bych, Vojto, ještě k tomu předešlému tématu. Pojď. Já mám zase jako pocit, že ten můj úkol jako leží někde jinde, než jako řešit, jestli děti spolu dobře komunikují nebo ne, nebo jako, jak jim zabezpečit jejich příští povolání. Já mám jako pocit, že můj úkol je v tom, jako pomoct najít tomu dítěti cestu, aby to povolání vůbec jako mohl svobodně hledat. To znamená, aby jako nebylo jasný, že když jsi prostě inženýr, tak jsi dobrý, a když jsi metař, tak jsi špatný. Ale pro mě povolání je něco, co mě volá. Je to povolání, to znamená, volá mě něco, co já toužím dělat. A teď je otázka, kolik z nás, a potažmo kolik z našich dětí, vůbec jako dělá to, co je zavolalo. To znamená, dělá ten jakoby smysl toho, který vlastně, já mám pocit, že mým úkolem není jako vysvětlit tomu dítěti, teď jdi dělat víc jako do artu, protože to vypadá, že sales bude jako na nic. A nebo se jako víc uč tuhle technologii a míň se uč to, jak cítit přírodu nebo vůně nebo dotyky. Ale že mu je o tom ukázat ty jednotlivé barvy duhy toho světa, v kterém to dítě žije. A pak mu jako pomoct hledat to povolání,
který ho jako zavolá. A jestli to bude to nebo to, já věřím, že když ho to zavolá, takže jako vždycky ho to dobře uživí a bude v tom šťastný. A bude mu jako nutně jedno, jestli soutěží v tom, jestli zrovna tenhle má jako o 10 milionů na účtě víc nebo míň. Protože nevím, jak kdo z nás, ale já můžu ze své zkušenosti říct, že ta cesta, která provedla mě, prostě byla od toho jako dosázat si ty správný cíle, které jsou jako v dnešní společnosti v pořádku. To znamená být ten vrcholový sportovec, pak být ten podnikatel, pak vydělat těch prvních x milionů, pak ještě jako ujet z toho Ironmana, aby toho nebylo málo. A musím jako říct, že opravdu ani jedna z těch věcí nakonec jako nepřinesla to, co jsem od toho očekával. Takže já to vnímám tak, že je potřeba tyčit to hřiště, tak jak říkáte, aby ty děti jako nepadaly do nebezpečného prostředí, že to je můj úkol. Ale v tom hřišti je potřeba vlastně jako podpořit tu jejich přirozenou zvídavost. Jako moje dvouletý dítě všechno očuchá, všechno volíže, všechno vošahá. No a pak se to jako někdy ztratí, někde mezi podle mě jako 4 a 7 lety, najednou dítě sedí v lavici a 6 hodin poslouchá. No a já mám pocit, že jako, anebo prostě dostane doma tablet a jdi do svýho pokoje a vrať se, až budeš normální. No. A já mám pocit, že jako pro mě můj úkol, jako, a vůbec bych si netroufl se označit za dospělýho, je jako to sám hledat moje povolání a zároveň, když já ho budu schopnej hledat a najít, tak pak můžu to dítě provést k tomu, aby ho mohlo svobodně hledat taky. A že když najde to, co ho zavolá, tak pak už jako ty ostatní věci přestanou být důležitý. No tak pojďme trochu pogrilovat i ostatní. Kdy vás, co vás zavolalo, nebo jak cítíte své povolání, Tomáši? Tak taky máte RSJ, sice jste dělal tým, tak už RSJ vás zavolalo něco pracovat s lidma, nebo jak jste, pomozte odhalit mladým lidem nějakou cestu? No, v RSJ to je tak, že mým cílem bylo vydělat co nejvíc peněz za co nejkratší dobu. Takže já jsem to měl tak jako jednostranně daný. A šel jsem na to tak, že jsem sehnal jako špičkový analytiky a programátory, tak aby ten tým, který se tam poskládal, aby to dokázal. Ale v podstatě bych se v nějakém smyslu dá říct, že jsem zneužil svoji schopnost k něčemu úplně jako jinému, jo? Protože ve skutečnosti to volání, když už to tak říkáme, je vlastně pracovat s lidma, ale ne to jako vydělat co nejvíc peněz. Jo? Mm-hmm. To je druhá věc, to je v pořádku vydělat peníze, ale když je to, řekněme, čistý, tak by to mělo být, že vlastně chci postavit nějaký projekt. Jo? Třeba teď s Duovkou mám v hlavě jako vizi, kterou přesně chci postavit. Ale rozhodně jsem to tak neměl v minulosti. Jo? A nemyslím si na tom něco špatného, jenom prostě já rozhodně jsem si potřeboval spoustu věcí dokazovat a myslím si, že i ty naše děti si budou potřebovat spoustu věcí dokazovat. Jo? A teprve, když vlastně nemám potřebu, což znamená, že nemám komplex, jakože nepotřebuji si dokazovat, protože jsem vnitřně jako nějak zakořeněný, silný a ty věci mě nerozhodějí. No tak super. Jo? Ale tak to třeba pro mě je strašně dlouhá cesta a určitě je spoustu oblastí, kde například kreativita, jo? Jako, že bych spontánně namaloval nějaký obraz, tak to je něco, kde jako se třesu vnitřně a vlastně musím sbírat odvahu, abych do toho šel. Jo? A pro mě jakoby ta cesta je si postupně takhle otvírat ty věci, nejenom ty, které mě jako jdou, jo? Ale i to, kde vlastně cítím, že by mě to bavilo, ale že vlastně já to nemám dostatek odvahy zatím, tak ji sbírám a zkouším to. No a to vlastně v tom školství je úplně fantastický, protože jako ty děti vlastně, ty, co jsou jako otevřený, tak vlastně to jde strašně jednoduše a od nich se můžu učit. A to je ten moment, kdy pak chápu, co to je, že to dítě je učitel pro mě, jo? Že to není prázdný pojem, ale že to fyzicky vidím. Když můj syn je odvážnější než já, tak si říkám, kurník. Tak pojďme ale konkrétně, poslední věc, nebo nějaký jeden příklad, kde teda odvaha nebyla a nakonec se třeba našla díky dětem. Něco konkrétního? Jasně, konkrétního pro mě bylo nepředstavitelné, že bych takhle seděl před lidma a mluvil. Jo? Mm-hmm. To jsem si nedovedl před 10 lety, bych si to v životě nedovedl představit. Jo? A vlastně a moje děti mají běžně prezentace ve třídě a vlastně s radostí jako sdílej něco svým spolužákům.
Jo? A neříkají to jenom jako, že to říkají, ale zahrajou to trošku jako divadlo nebo prostě spoustu dalších věcí. A taky to je pro ně těžký, ale ta jejich bariéra je úplně někde jinde, než kde se měla. Mm-hmm. To se vůbec nedá rovnat. Mm-hmm. No, tak povolání, Marku. Jak přesně zněla otázka, poprosím ještě jednou. Jo, tak co cítíš, že je tvé povolání a zkus s mladým lidem poodhalit tu cestu, jak jsi k tomu došel, kde mají naslouchat tomu volání? Ono to dost možná, z toho, co tak vím kolem sebe, co jsem na tím vypozoroval, ono to možná nebude jenom pro mladé, ono právě tohle právě dost možná dost často neřeší jenom ti mladí, ale je dobře, že si to mladí uvědomují, to je pravda, vidím to okolo sebe čím dál častěji a těší mě to. Hlavně z toho důvodu, že jsem jedním z nich a musím říct, že jsem teďka v takové fázi, že víceméně jsem teprve nedávno rozbil tu klec, v které jsem byl a teďka tak nějak ty křídla teprve provětrávám na tom vzduchu té svobody, která mě skutečně dodává ten pocit, že dělám to, co chci. Znamená, že už nepracuji, ale dělám to, co mě baví. Rada moje. Moje rada může znít asi tak, že člověk by měl poslouchat, říkejme tomu intuice, říkejme tomu naše vnitřní já, vyšší já, někdo to může říkat Bůh, někdo to může říkat vesmír, říkejme tomu každý, jak chceme. Je to něco, co cítíme, je to něco, na co vždycky ukazujeme. Když se bavíme o sobě, tak vždycky ukazujeme sem a ne sem. Sem ukazujeme jenom, když si o někom něco myslíme. Takže bavíme se asi o tomhle. Čili pro mě právě tím zlomovým bodem konkrétně byl můj pobyt v Indonésii, kde jsem odcestoval po tom, co jsem se vyšplhal do té klimatizované kanceláře, do těch dveří, do té kanceláře v té prosklené budově, kde jsem měl tu krásnou cedulku vedoucího a byl jsem údajně hrozně šťastný, tak jsem odcestoval do té Indonésie, kdy jsem se vrátil, hodně věcí se změnilo a právě ten úhel pohledu. Dělal mi problém najít práci a hledat v té práci to, co má skutečně nějaký hlubší smysl. To mi dělalo obrovský problém a jednu chvíli jsem naprosto přestal věřit tomu, že nějaké takové povolání vůbec může existovat. Nějaké povolání, které skutečně má hlubší význam. Jsem rád, že jsou vedle mě lidé a že se s nima stýkám každým dnem, že takové povolání skutečně dále existují. Takže moje rada číslo jedna je intuice, poslouchat ten vnitřní hlas. A druhá rada, jít vstříc tomu strachu. Protože podle mě jako lidi v tomhletom hledání mají převážně zbytečné falešné obavy. Z něčeho, co většinou ani neexistuje. Já vám řeknu teďka, a tím to asi uzavřu tu odpověď, ten příběh, který se váže k tomu, že já tady dneska sedím. Protože já jsem narazil na tuto událost zhruba tak před měsícem, pokud to tak časově bude vycházet. A když jsem si přečetl to téma, o které se bude jednat, tak já jsem to v tu chvíli bral jako hroznou hrozbu, jako ohrožení mého projektu. Pro Bůh, oni jsou tady lidé, kteří řeší to samý, co já. A co když oni teď v tuhle chvíli jsou o 100 kroků vepředu přede mnou a úplně smáznou můj záměr. To je neuvěřitelný. Já jsem v tu chvíli kolaboval, podlamovali se mi kolena, říkám, dobře, no ale tak fajn, necháme to bejt. Naopak, berme to jako příležitost. Třeba tam potkám někoho zajímavého, až si tam půjdu sednout. A třeba tam navážu kontakt s někým, kdo se o to bude zajímat také a bude mi s tím moci třeba v budoucnu pomoct. Nechal jsem tuhle myšlenku plynout dál a nechybělo ani, nedošlo ani 14 dnů, kdy se právě na události na Facebooku by byla prosba, že se do tohoto pořadu schání člověk, který má právě tu chuť a tu možnost o tomhle říct si svůj názor a kdo třeba má tuhletu problematiku sobě blízkou. Z největšího strachu a z největšího hrozby se pro mě stala příležitost. A tím bych to uzavřel, takže jako z těch strachů se nebát jich, jít jim vstříc a naopak si z nich třeba udělat ty příležitosti, které nás formují a někam nás posouvají. Bořivoj, tak se bude špatně navazovat, to bylo fakt velmi hlubokomyslné toto. Já zkusím zase ještě jeden příběh. Jo. Já jsem chtěl být zvukařem, dělal jsem zvukaře v několika kapelách beatových za mladá a studoval jsem na ČVUT tento obor. Pak jsem šel do televize a jezdil jsem s přenosovým vozem a tam jsem 4 roky jako připojoval ty mikrofony k myšpultu a pak přišel vždycky zvukař a ten to jedině směl jako ovládat. Já jsem tam byl vlastně jako inženýr, jsem tam byl zodpovědný za to, aby to fungovalo jenom. Jo.
A už jsem toho měl fakt plný zuby, říkal jsem si, tohle já přece nebudu dělat. A nebyla šance v té televizi, to byli řezníci typicky, jo, a takový prostě politicky tedy velmi prověřený lidi, kteří směli dělat toho mistra zvuku. Tak jsem se nakonec rozhodl, že se na to vykašlu. A hledal jsem různé nabídky a našel jsem si nabídku národního podniku Comenium, to byl tenkrát jediný národní podnik, který směl do všech škol dodávat učební pomůcky. A oni nahrávali kazety, jo, takový ty angličtiny a různý jiný. Tak jsem si tam našel, že hledají člověka do studia na nahrávání těchto kazet. Samozřejmě je to hrozná otročina, asi by mě to bývalo ani nebavilo, ale přesto jsem tam jako nastupoval. A v ten den, kdy jsem nastupoval, přišly prostě ty moje papíry řediteli národního podniku Comenium na stůl, ten se na to podíval a říkal, žádný studio. Nepak, já ho potřebuji úplně jinde, tohohle člověka. Oni zrovna rozjížděli výrobu školních mikropočítačů IQ 151. Jo? A potřeboval člověka, který se o to bude starat komplexně. A pozval si mě do kanceláře a řekl, hned mi tykal, samozřejmě, tak já to jak nebylo. Jako, hele, žádný studio, teď si vyber. Buď to nic, anebo budeš dělat tady IQčka. Jo? Tak já jsem řekl, no, je to zajímavý, já bych mohl ty počítače zkusit. Jo? A helejte, a ono to je dneska přes 30 let, že jo? A já u toho jsem doposavat a celou tu dobu mám jasno, že pomáhat těm učitelům pracovat s technologiema je prostě poslání, který stojí za to dělat. Dělám to prostě proti všem, velmi často mé okolí mě už nesnáší prostě, jo? Protože jako dělám věci, které prostě nevyhovujou třeba, jo? Neodpovídají třeba, já nevím, záměrům vedení fakulty nebo katedry nebo já nevím koho, jo? A přesto jsem toho nenechal, už to pravděpodobně vydržím. Tak, děkuji za povzbuzující odpověď. Já myslím, že message nebo ta zpráva pro všechny je jasná, prostě nebojte se ničeho, ale já k tomu zase trochu navážu, tak měli jsme tady, že děti nebojí se prezentovat a tak. Není to třeba, že ty technologie tím, že otevírají ten svět, já se nebudu tady tím, že já jsem optimista v tomhletom, ale že vidí všude kolem sebe vzory, že nejsou prostě hranice, že by nějaká informace ke mně nedoputovala, ale že skutečně můžu mít vzory a můžu vidět, co dělají lidi kolem po celém světě. Takže to otvírá odvahu těch dětí. Nejsou ty děti dneska mnohem třeba odvážnější, než jste byli vy? Já si to nemyslím, teda já se bavím o dětech, které jsou, třeba teď jsem měl na mysli jako příklad dětí, které jsou na základní škole, jo, třeba ve druhé, ve třetí třídě, takže tyhle děti vlastně ani jako nevidí jako vzory, že by se koukli na YouTube, jak někdo má někde nějaký speech nebo tak, ale oni vlastně si nestačí vybudovat takovou tu bariéru, protože když jsou prostředí, které je přijímající, tak vlastně ty děti se můžou otevřít, protože ví, že jim nikdo jakoby, jako tam vlastně jde o to, že jako nemám co ztratit, já můžu jenom získat. Já prostě to zkusím a nejenom zjistím, že mi vlastně ty spolužáci vrací jako pozornost, jo, jako vlastně pozitivní nějakou emoci a najednou si říkám, tyjo, to je zajímavý vlastně. A najednou mám chuť něco říct a něco zazdílet. Ale jinak nevím, jak, jako osobně si myslím, že jako rozhodně děti nejsou odvážnější, než byla třeba naše generace. A právě ty technologie můžou umožnit se jako schovat. Schovat se právě do toho, že nejdu do těch osobních vztahů, kde to je nebezpečnější. To je mimochodem to plus a mínus těch technologií. Že to plus je, že vlastně můžu zkoušet menší kroky, třeba jít se seznámit přes seznamku, než napřímo, kde riskuju, že mě někdo opravdu odmítne, že žena, kterou miluji, za ní přijdu a teď ti to řeknu a teď strašně riskuju, že vlastně mě odmítne a to je riziko jít napřímo, takže to je to, kde vidím riziko technologií, že vlastně může zařizovat jako takový plošší vztahy. Závisí, jak to člověk vlastně používá, jo, takže, ale že by děti byly obecně odvážnější, to si nemyslím. Martine? A já když tě vidím, tak jsem jako klidnej, jo.
Rovně Vojta, já jsem s tím mluvil už před dlouhá lety, když vlastně s tím podnikáním začínáš, to budou dělat lidi jako on, tak jsem jako v pohodě. Ale tohle je jako zajímavý téma, já si myslím, že to je spíš jako na to tvořit z něj otázku, než že jsme jako našli odpověď. To, co říká Tomáš, jako je asi pravda. Na druhou stranu mně přijde, že i tam je jakoby ta světlá stránka těch technologií, že já když si jako představím, jakoby v jakém systému, jakým způsobem jako prožíváme to dětství, nebo i já jsem ho prožil, tak je to hodně o tom, jako co nesmíš. Co je dobře, co je špatně, o tom jako volení toho někdo ví, co je pro tebe nejlepší. A snaží se tě jako do té krabičky a do té klece, o který tu mluvil, jako dostat. A to sdílení je podle mě to, o čem jsem mluvil, že lidi toužejí jako bejt vlastně sdílet mezi sebou to srdce a ty emoce a ten zážitek. A když se jako nedostává v tom reálném životě, tak mám pocit, že ty moderní technologie jako dělají jednu zázračnou věc, že vás tam jako tolik nenapadají a nekomentujou. Že můžete jako vyzdílet příspěvek ven a vlastně si ho jako lidi přečtou a prohlídnou. Ale už nejste jako přímo danej do té konfrontace. Jo? A to znamená, vytváří to jakýsi jako trochu bezpečnější prostředí rádoby, než je to, co zažíváme v tom, čemu jako střední svět, v tom, v čem jako žijem. Ale že zase jako je to poučení pro nás v tom hledání toho, co můžeme jako dobrýho z těch technologií jako si vzít pro sebe, to znamená míň hodnotit a víc podporovat jako tu cestu a na druhou stranu jako co vlastně to zase způsobuje špatného, s čímž jako taky souhlasím. Podle mě to je jako, já jako mám pocit, že ta technologie jako není nic jiného, než jsme prostě jako my, že to je jako, pro mě je třeba Facebook jako jedno velký mystérium. Jo, já prostě stejně tak, jako když, já nevím, koukám na mraky a zjišťu, co z tu chvíli cítím, nebo koukám na strom, nebo poslouchám, jak fouká vítr, tak úplně stejným způsobem prostě se podívám někdy na Facebook, tak jako co mi dneska Facebook dá do cesty? Co mi jako ukáže? Bo já mám pocit, že těch příspěvků i toho propojení tam je jako tolik, že se to vlastně chová ve skutečnosti jako takový mikrosvět, který mi jako může dávat dary. No, když do toho samozřejmě jako zahučím a už pak nic jiného nedělám a nekoukám na stromy a nemluvím s kamarádem a nebavím se s rodičem, jak je to průšvih. No, ale to vlastně jako všechno, co se zboští nebo se na tom vytvoří závislost, tak je průšvih. A i na mluvení na konferencích se dá vybudovat závislost a hrozně. Já jsem to dlouhou dobu dělal velmi často. Teď jsem 2 roky byl pryč, tak to je taky jako zábava, jo, tady mluvit, když mě posloucháte. Já vlastně bych si dokázal představit, že to budu dělat každý den. Takže já bych jako pro mě je to furt vlastně ten tanec taky, toho jako využití světlých stránech tmavých a podle mě tam získáváme spoustu krásných věcí. No a když to přeženem, tak je ztratím. Mám pocit, že cokoliv přeženem, tak začneme ztrácet. Jenom jestli to přeženem s alkoholem, s kouřením, s drogama, s přednášením na konferencích, s prsení se, že jsem největší lídr na světě, nebo že vím, jak se mají všichni učit. To je jako vlastně úplně jedno. Že mám pocit, že vlastně potřeba ty věci se dívat na to, aby jsme jako nepřeháněli a netvořili na ně tu potravu pro to ego, který pak to jako veme a takhle to jako otvíčí někam. Jako. Já vůbec nevím, jestli jsem na co jsem odpovídal vlastně. Tak jsme se dostali trochu dál. Já jenom, jestli má někdo ještě dotaz z publika, aby jsme než tak stihli. Doplňující, tak prosím, počkejte na mikrofon. Bude to otázka, nemusíte se... Ano, ano. Když celým dalším mluvením svědčíte o něčem jiném, než co jste řekl na začátku, že by to mělo být zábavný a relaxovaný, a pak mluvíte o odvaze, o takových věcech, já bych tomu ještě dodal třeba o kouzlení, jo? Jak jste přišel na to, na tu zábavu a relax? To už říkal přece Neil Postman, ubavit se k smrti. No, nevím, jestli vám úplně rozumím, ale prosím, zábavu, ještě. Jasně, ale aby to bylo vlastně, aby to bylo zábavný a relaxovaný, tak vlastně se musíte dostat do prostoru, že prostě jste dobrý v tom, že to zvládnete, že jste právě překonal ty strachy, že jste právě vzal tu odvahu a to, co bylo těžký, s tím jste se porval, no a pak je to pro vás prostě ten tanec. A proč ta zábava má pro vás takovou hodnotu? Proč má zábava pro vás takovou hodnotu?
Protože když mě to baví, tak to je přece fantastická odměna. Se bavím prostě, to je super. No, takže jde o to, jak to definujeme. Jak to definujeme teda zřejmě, no, tu hodnotu? Zábava pro mě znamená, že si užívám to, co dělám. Prostě je to super a užívám si to. To, co tady říkal kolega o tom, tak jsem si ujel na těch konferencích prostě před těma dvěma lety a bylo to perfektní. Jo, tak to samozřejmě, jo, tak musí to být, že všechno nějak ten vyvážený, ten tanec si myslím, že dobrý slovo, ale možná jsme si rozuměli té definici. Pro mě to znamená, že to, co dělám, opravdu si vychutnávám, slast. Užívám si to. Slast spíš. Asi nemáte rád slovo zábava. Já jo. No, tak, já mám rád slovo zábava, mám rád slovo slast. Jasně. Mám rád hlavně tu slast. A co když na těch konferencích budete mít furt co říct? Já jsem onehdy snad potěšil Jana Buriana, protože on opravdu měl trochu pochybnosti, že když domluvil o Islandu a začal mluvit o Portugalsku, jestli toho není trochu moc, já jsem mu jenom řekl, no prozatím to není inflační, tak co byste nemluvil furt pryč? No, já mám. Ne, no, já vnímám tu věc, že to je vždycky jako kombinace toho, co se děje uvnitř mě, abych v tom jako vlastně vědomě věděl, co dělám. Ve chvíli, kdy podle mýho názoru jako radost nebo flow nebo jinak, jako se začíná dostávat do slasti, kterou potřebuju pro to, abych byl v životě šťastný. No tak v tu chvíli jako tancuju na té žiletce toho, kdy přepadávám do té závislosti. Že? Protože jakmile jako tu věc potřebuju pro to, abych byl v životě šťastný, nebo já tak vnímám u sebe, tak najednou jako to začíná být to, že přestávám být svobodný, protože tu věc jako teď potřebuju a bez ní nejsem šťastný. Potřebuju cigáro, potřebuju panáka, potřebuju mluvit na konferencích, prostě potřebuju učit. A že to je jako můj vnitřní tanec a že vlastně jako pro mě je to tak, že já vlastně jako stále nějak jako tančím na té žiletce, že ona je jako tenoučka, že teďka jako tady dostanu krásnou dávku díky tomu, že mě Vojta pozval prostě toho, že tu mluvím a mám pocit, že mě poslouchá, a ještě na ně jako dva dny pofrčím, ale že ve chvíli, kdyby se stalo to, že příští týden začnu sedět doma a říkat, ty už mě nikdo týden nikam nepozval na konferenci, komu já zavolám, aby mě někam vzali? Tak jako pak se dostávám do té úrovně, že z té zábavy se stává jako slast a závislost a pak už bych se měl dívat na sebe, jak hele kámo, to smrdí průšvihem, protože pak ti to jednoho dne uříznou a ty budeš bez toho, budeš sedět doma a plakat. Jako. Tak to je pro mě je to tenhle ten tanec na té žiletce, že já mám pocit, ta radost a to flow je jako důležitý, ale měl bych být jako vědomý v tom, jestli se z ní nestává závislost. No. Lidi, počkat ještě zase na mikrofon. Prosím, musíme, aby to slyšeli i diváci ve streamu, tak jenom radost je koukat, jak lidi otěhotnějí, jste říkal. Musíte pro diváky taky. Dobře, já možná jsem tu otázku pochopil ještě trošku jinak a to ve stylu, že možná když už mám radost a pocit, že jsem v tom dobrý, tak začínám zase zakrňovat. Tak jak předejít tomu procesu, že vlastně nestratím tu odvahu, tu dravost, posouvat se dál, posouvat ty svoje limity, že nejsem prostě v nějakým prostě slastným ráji, kde už nepotřebuji nic dělat, mám vystaráno a tak... Možná, Marku, to je otázka na tebe, ty jsi byl ten obchodní zástupce, a tak jak a to další. Je teda? Ano, určitě, tak podle mě to přijde s tou moudrostí. Podle mě to přijde s tou moudrostí, kterou člověk během toho nabere, protože jako tím, že člověk dosahuje nějakých úspěchů, ale úspěchů na základě něčeho, co ho skutečně baví, co ho naplňuje, tak... Jistě bude asi ten člověk poměrně chytrý, tudíž moudrý, protože půjde po nějakých stopách, které ho budou uspokojovat a bude tím třeba moci plnit i své poslání, anebo třeba tím i dělat radost ostatním lidem. Znamená, vydává se nějakou stezkou, která má smysl a nejenom pro něj, možná i pro ostatní. A to už samo o sobě zní docela moudře. Takže v tu chvíli podle mě ten člověk má možnost v sobě tu moudrost jenom pěstovat a pilovat a mít ji vyšší a vyšší. A potom už jako si člověk nepokládá takové otázky, tak teďka už jsem tohle a tohle, teďka už mám na vizitce toto a toto, teďka už jsem vydělal tolik a tolik, teďka už sám dosáhl tohodle a tohodle.
Protože když takhle člověk uvažuje, tak uvažuje nad tím, co bude, až bude. Ale jako zásadní je i vnímat samozřejmě tu cestu jako ten cíl, což se velice často omílá, ale málo kdo se s tím skutečně snaží pracovat, že když se tohleto naučíme, tak zjistíme, že je to nikdy nekončící cesta, která nás skutečně jako někam může dovést, když my půjdeme správně. A abych tu otázku správně zněla, jak postupovat při dosažení toho úspěchu, jak dosáhnout, aby jsme třeba nějak neusli. Ano, neusli na vavřínech. Na vavřínech, no. Jak se tak říká. Určitě to dělat, protože existuje pojem, jako je začarovaný kruh. Já jsem tenkrát, když jsem vedl obchodní tým, tak jsem si vymyslel na to svou takovou formulku a naopak jsem tomu říkal čarovný nebo magický kruh. A ten byl, ten se zakládal na pár bodech. A ten byl o tom, že se to vlastně všechno odvíjelo od nějakého pozitivního přístupu, díky kterému se nám lépe pracovalo, což byl docela slušný potenciál k tomu, abychom mohli mít lepší výsledky a z lepších výsledků nám automaticky plynuly i lepší finanční prostředky pro nás, abychom mohli mít zase pozitivní náladu a pozitivní přemýšlení a tak dále a tak dále a tak dále. Čili já to vnímám takhle, že skutečně jako když člověk jde tou cestou, dělá to pro tu radost, tak muselo by přijít něco opravdu hodně razantně, aby to toho člověka sundalo na kolena a on se na to vykašlal. A i kdyby, tak by to bylo podle mě jenom na chvíli a stejně by se vydal znovu na tu cestu. Vařivoj má komentář. Technická připomínka, jo? Ano. Půl hodiny dokonce. Mohli bychom udělat inventuru předpřipravených otázek? Můžeme, určitě. A já ještě se teda zeptám diváků, jestli má někdo z diváků nějaký dotaz? Tak prosím na mikrofon, počkejte. Počkáme. Jaké schopnosti v lidech podle vás podporují technologie? Jako když to rozdělím, tak počítačové hry, internet, sociální sítě, protože podle mě ten nástroj je chytrý tak, jak je chytrý jeho uživatel a vy si maximálně rozšíříte spektrum. Jako nevím, nedokážu si představit ve škole, co může třeba dětem do těch, já nevím, do těch 6-8 let, jak může pomoct počítač, jo, nebo tablet, třeba mi změníte názor. Tak já bych možná začal, Bořivoj, vy jste k tomu měl určitě. Já jsem se chopil mikrofonu. Ano. Ano, protože samozřejmě na tohle to musím mít nějaký názor, když se tím zabývám. Samozřejmě přiměřeně každému jeho věku, to dá rozum. Jo? A teď jak se dopracovat až k tomu cíli, že nás technologie tedy budou umocňovat naše schopnosti, znamená to, že něco můžeme dělat už v mateřské škole, něco můžeme dělat na prvním stupni, na druhém, ale vždycky tak, aby to bylo tomu věku přiměřené. Já nevím, chcete příklad, to bude asi nejlepší, jo? Už v mateřské škole. Můžete začít rozvíjet, my tomu dneska říkáme informatické myšlení, to je takový typický příklad toho, co bychom chtěli dělat už v mateřských školách. Jo? Třeba učit ty děti řídit ty robůtky, které se pohybují v nějakém prostoru a oni pro ně píšou velmi jednoduchým způsobem program, co mají dělat. A ono to je to najednou je to učí tomu jak ty stroje, jo, k těm jsem se chtěl vrátit, jak ty stroje fungujou a dokážou si líp představit, jak je jednou třeba budou ovládat ku prospěchu svému. Jo? A potom na těch vyšších stupních to dospívá k něčemu, co mně přijde taky velmi důležité. My dneska, já to tady někde mám, když tak to můžu i promítnout, my dneska dospíváme k něčemu, co říkáme tomu konektivismus, jako didaktická nějaká koncepce. Jo? Prosím promítnout tady ten tablet. Od instruktivního přístupu, kdy se těm dětem jenom říkalo, co mají dělat, jo? Přes konstruktivní, to byly takové ty reformy nedávné doby, toho, co třeba je principem Montessori školy, ano, všimli jste si, tady to zaznělo před chvíli, ty děti tam prezentují, baví je ta škola. Jo? Tam je to, u toho konstruktivismu je to přesně o tom, že musíme ty děti dovést až k tomu, že sami chtějí něco dělat. A to jinak, než že prostě je to baví, asi si představit neumíme. A my dneska hovoříme, jdeme ještě dál a mluvíme o jakémsi konektivismu. Myslím, že by byl schopný snad to vysvětlit, tak aby to úplně každý pochopil. Dneska my všichni tedy jsme v jakémsi síťovém prostředí, v kterém některé informace máme uloženy někde u svých přátel třeba,
Jo? Jiné jsou někde prostě v nám dostupných knihách. Existuje něco, tomu se říká transakční paměť, v který přímo počítáme s tím, že některé naše znalosti prostě v té hlavě nepotřebujeme mít, když víme, kde jsou. Jo? A pak je ještě semantická paměť. To je to, co já vám tady krásně předvádím. Jo? V okamžiku tom, když vím, na co si chci vzpomenout, to je důležitý, vím, na co si chci vzpomenout, to je zásadní přímo, jo? A nemůžu si vzpomenout, tak si to najdu. Jo? K tomu je třeba ty děti postupně víc. Oni, když nemáte žádnou strukturu v hlavě, tak tam prostě, když není ta otázka sokratovská, tak se prostě nedoberete k odpovědi. Jo? Ale čili ta výuka by měla jít k tomu, jako klást si vlastní otázky. Jo? Třeba na konci, já nevím, co je dneska, máme velmi oblíbený mezinárodní srovnávání PISA, tam v letošním roce zařadili schopnost dětí spolupracovat online. Najednou to zkoumají, jo, a testujou. Jo? Nebo mě napadá dánská, norská maturita. Jo? Tam nesedíte v uzavřeném prostoru, ale máte k dispozici internet a můžete si tam cokoliv najít pro tu svoji práci, kterou prostě máte odevzdat a obhájit na konci. Ano, zase Montessori má, může být klidně vzorem. Jo? Tam se takové práce dělají od útlého dětství a zkrátka obhajují se v tom třídním kolektivu. Jo? To je ten směr, který vyvolává ty kompetence, které na konci, samozřejmě jsme si už řekli, který bychom chtěli, aby ty děti měly. Je to proces, který by měl vypadat trošku jináč, než v našich školách vypadá. A řeknu vám rovnou, plošným testováním výsledek neověříte tohoto procesu. Jo? Takový to, co dělá Česká školní inspekce u nás a propaguje prostě testování v 5. v 9. třídě. Zkrátka, tam celá řada těch kompetencí, které bychom chtěli u dětí vidět, zkrátka se vůbec neobjevuje. Tudíž pak to bohužel i v budoucnu bude vypadat tak, že budou ty školy připravovat ty děti na ty testy. Jo? Ne na to, co bychom tak asi chtěli, aby je připravovali. No, já nevím, jestli jsem aspoň částečně odpověděl na to, co jste chtěla. Říkal jste, co bychom po těch dětech chtěli, a na druhou stranu jsme se tady bavili o tom povolání, tak jako být sám sebou a jít si za tím versus to, co bychom po těch dětech chtěli. Já v tom teď vidím trochu rozpor, teda možná špatně. Ne. Ty kompetence, které po nich chceme, nejsou vůbec rozporu v tom, aby si našli potom vlastní sebeurčení. Takže to máme o kompetencích, nikoli o nějakých exaktních dovednostech a znalostech, že jo? Jo? To je to, co je jako hlavním cílem. Je to na to krásná fráze, jako i politici to pořád dokola používají. Celoživotní učení se, že jo? To je to, co bychom v nich měli jako v první řadě vyvolat, ten proces. Jo, ten umocňovatel nebo umožňovatel by měl, my říkáme často učiteli průvodce dneska, že jo, Montessori tomu asi budou spíš říkat takhle, jo, ale ten není o předávání fakt, ale o tom vyvolávání těch kompetencí, které pak vedou k tomu, že jsou sami schopní se rozhodovat. Díky. Možná pojďme... Jenom krátce. Já bych dal jeden takový konkrétní příklad, kde si myslím, že třeba ty technologie se dají použít. V podstatě, když člověk vymyslí nějaký projekt, který nasedá na to, co ty děti baví, jo, co jsou jejich potřeby. A vlastně tu technologii použijou jako nástroj, jak dosáhnout vlastně to, že zvládnou dobře projekt. A třeba jednu z věcí, kterou uvažujem, že budeme mít na Gimplu, nebo teda... už vlastně to máme rozhodlý, že bude hudebna, která zároveň bude moct být nahrávacím studiem. A v tu chvíli ty studenti jednak vedle bude mít možnost vlastně vyzkoušet si různý nástroje, ale vlastně jde o tu inspiraci, která musí přijít ze strany toho učitele, pokud některý k tomu neměli vztah, aby si našli vztah a najednou zjistí, že můžou zkusit si tam zablbnout, když si přijdou večer, potom můžou si zkusit něco nahrát, pak udělat CDčko, pak to pustit do školního rozhlasu, když bude správná příležitost. A v podstatě jako jsou motivovaní k tomu ty technologie využívat a poznávat, protože jako tím dosáhnou něčeho jiného. Jo, vlastně, ale v podstatě to je o tom chytře vymyslet projekt, který ty studenty bude bavit a získat pro to učitele.
A já říkám, že tohle není jednoduchý. To opravdu znamená plný nasazení. Takže v tom, kdyby se člověk zastavil v tom procese, tak to jakoby spadne. Jo? Protože ten začátek vždycky je takovej, že nějaký procento jako lidí, kteří jsou tomu nedůvěřiví, jo? Že třeba nechtějí tolik. A v různých oblastech je to jinak. Jo? Ale tady třeba teď máme tým lidí, kteří jsou nadšení do toho projektu, což... Jo? A pak vlastně se najednou naučí stříhat třeba, dělat film, co já vím. Jo. Takže spíš takhle, no. Počkat na mikrofon. Bude to ty mladé lidi bavit, i kdyby jim to zpřísňovalo požadavky na intonaci a rytmus? Ono by to mělo víc k tomu, že oni sami potom budou chtít být lepší a lepší, takže na sebe budou klást větší požadavky. No a počkej, jo. Já jsem teďka neslyšel. Vlastně všechno, co děláte a chcete se k tomu zlepšovat, tak automaticky pak na sebe kladete jakoby silnější požadavky. Ale je velký rozdíl, když ten požadavek je zvenku a když je to prostě zevnitř, protože já prostě chci být lepší, protože vlastně cítím, slyším, že to tam je falešný a nechci to tam mít. Jo? A na to ne každý má etos. Ne každý na to má etos, protože ty prachy může narýžovat i falešným zpíváním. Ale ještě jenom jsem chtěl říct další věc, jak pan kolega říkal, s tím vzpomenout si na něco a nevím přesně na co. Docela zajímavost, existují taky zapomenuté myšlenky, které jsou vysoce hodnotné. Já jsem si onehdy uvědomil, že já vlastně chci celý zbytek života věnovat dvěma myšlenkám, z níž jedna je 100 let stará, druhá 50 let stará a nejsou moje. Já je nepotřebuju, já jsem s nima spokojený. Já jsem minulý týden, a pak bych se vrátil, já nejdřív teda řeknu tady to k tomu studiu, jo. To mě jako hned se mi to propojilo. Představte si ten rozdíl mezi tím, když ten žák dělá referát třeba na Přemyslovce, jo, a jde na Wikipedii, tam si stáhne příslušnou stránku a tu odevzdá jako hotový referát panu učiteli a ten mu to přijme, jo, paní učitelce spíš. To je samozřejmě naprosto špatně. A když si představte tu samou situaci jenom mírně posunutou, když to má odevzdat ne jako dokument textovej, a když to má odevzdat jako rozhlasovou reportáž. Jo? Když máte takovýhle studio k dispozici, je to úplně o něčem jiným. Jo? Ať si to klidně stáhne z Wikipedie, ale on do toho musí dát něco svýho. Jo? A už je tam jeho vlastní prezentace. Už tam není jako jenom bohapustý kopírování. Jo? A teď ještě tady k tomu, jako já jsem to teď zapomněl. Takže... Zapomenuté myšlenky. Děkuji. To je ideální. Zapomenuté myšlenky mi připomnělo Vannevar Bushe. Já jsem o něm minulý týden psal, mám takový blog, jo, na portálu RVPS, pomocník se to jmenuje, a Vannevar Bush je velmi známá osobnost americké vědy, ze druhé světové války ved takový ten koordinační tým vlády, který koordinoval všechny vědce, kteří pracovali na atomové bombě. A on v červenci 1945 vydal takovou esej, která je poměrně proslavená. As we may think, jak bychom mohli přemýšlet. Jo? A ten byl inspirovaný právě tím s tím zapomínáním. Já už jsem si ho vlastně předtím od něj vypůjčoval. Vidíte, žádný ty myšlenky nejsou moje, chraň Bůh. Všechno jsem si od někoho vypůjčil. A on byl inspirovaný tím, že vědci velmi často právě ztrácejí důležitý informace, které už někdo vymyslel, jenom proto, že on to někde sice třeba i publikoval, ale nikdo o tom neví, že jo. Jo? A on vymyslel přístroj, který nazval Memex. To by zajímavá věc. Ten chtěl řešit to, že když někdo prostě si někde najde v encyklopedii cosi a chce to propojit s něčím jiným někde jinde, takže ten Memex to zaznamená. To bylo všechno dělané, on si představil, že to bude na mikrofiších. Jo? Nedalo se to tenkrát realizovat, mechanicky to nešlo prostě. V zásadě to vyřešil až internet, tuhle tu věc. Jo? Že pak přišel Ted Nelson a ten vymyslel pojem hypertext a to je vlastně ono. Jo? Akorát, že oni si vždycky všichni představili, že tam budou jenom ty hodnotné myšlenky, ty vědecké, prostě ty bohulibí. Jo? A World Wide Web teda je fakt o něčem úplně jiným dneska. I když jsou tam i ty bohulibí myšlenky, musíte si prostě umět najít a vybrat si je. Jo? Čili ten záměr, aby jsme nezapomínali to, co už jednou někdo vymyslel,
To je vlastně Bush, rok 1945 a Memex. Mm-hmm. Martine, Marku, máte nějakou reakci? Má někdo nějaký? Tak tam máme dotaz, tak třeba se zase posuneme někam jinam. Dobrý den. Já bych rád reagoval tady na paní, co měla otázku, a na pana inženýra. Já jsem tady v tom docela pesimista. Já se docela děsím té budoucnosti, jak vy jste říkal v té školce, že byste byl rád, kdyby se třeba ty děti učili programovat nějaké... No nebo kdyby pracovali s těma roboty. Do mikrofonu. Já jsem říkal, že chci, aby se učili logicky myslet. Já si spíš myslím, jestli není škoda, že dáváme vlastně takovou váhu těm technologiím. Že ty děti prostě budou umět pracovat s tím tabletem, s tím mobilem, budou umět postavit nějaký základní jednoduchý program i v malém věku, ale bude jim chybět ta interakce s tím okolím. Bude jim chybět to, že oni si najdou informace na internetu, ale nepůjdou třeba už do galerie, nepůjdou třeba už do knihovny, nebudou mít jakoby možnost větší interakce, živý interakce s těma lidma. Jestli to teda formuluju nějak tak jako dobře. No to je na vás. Jako my, kteří doporučujeme využívání technologií ve vzdělávání, a to už od mateřských škol, říkáme, že tento problém existuje a že je třeba to vyvážit, že je samozřejmě třeba, aby ty děti měly i přímý kontakt s někým jiným. O tom nemůže být pochyb. Jo? Na druhou stranu se ocitáme v prostředí, v kterém bohužel ty technologie pronikají úplně všude. A já říkám jenom to, že když už ty technologie jsou úplně všude, a bude to ještě mnohonásobně horší, jo? Takže je třeba s nima umět žít. A vaše myšlení podle mě směřuje k tomu, se snažit je z života prostě odstranit. Ne odstranit, ale spíš... Jestli jakoby ty děti potom nerozvíjíme moc jednostranně, jestli je nerozvíjíme pouze v tom IT oboru. A teď nemyslím IT jako konkrétně softwarovou věc, ale že všechno jakoby se orientuje pouze na tu technologii. No to samozřejmě ne. Víte, kolik máme hodin informatiky na našich základních školách? Já vám to řeknu. Jednu hodinu na celém prvním stupni v 5 ročnících, to znamená, že když to mají v jednom z těch ročníků, tak už naplňují školní vzdělávací program. A druhou mají na celém druhém stupni. Jo? Tak takhle to vypadá dneska. A když my tady jsme prostě a říkáme, že to je málo, tak vy se obáváte, že oni budou prostě technologiemi ovlivněni už i ve výuce natolik, že prostě je to bude určovat životně. To myslím, že je přehnané. Já bych k tomu jenom doplnil, že si představuju to mateřskou školku ve smyslu, že když dítě zmáčkne nebo posune šipku, tak krabička udělá jeden krok tím směrem. Když tu šipku zmáčkne dvakrát, tak to udělá dva kroky. Dejme tomu, že tam se můžeme dostat. Sice i fyziologický vývoj dětí se určitě mění oproti 19. století, ale ne tak rychle jako ty myšlenky, takže pořád ještě to abstraktní myšlení, co to je, jak to je a něco jiného než konkrétní obrázky. Ty děti si uvědomí, tak řekněme, v 5. až 6. třídě. Jo? Čili s abstraktníma věcma v mateřské školce pracovat nemůžeme. Tak, naštěstí. Dámy a pánové, bohužel čas se nám pomalu nachyluje, nicméně diskuze se nám rozjíždí, takže já bych vyzval k tomu, aby diskuze pokračovala neformálně, třeba dole v kavárně. My budeme muset za chvíličku to ukončit. Já to shrnu trošku šibalsky, využiju toho, že jsem moderátor, protože se to i streamuje a bude to nahrané na internetu pro ty, co se sem nemohli dostavit. To je nesporný benefit našich technologií, že si to může pustit kdykoliv, kdokoliv. Nevýhoda ovšem je ta, že se již nemůže zapojit do diskuze, která bude teďkon pokračovat neformálně a nemůže se fyzicky potkat s našimi hosty, což by pro něj možná byl daleko větší přínos, ale ceňme si toho, co máme a pojďme pokračovat neformálně. Děkuju všem za pozornost, děkuju našim hostům, že se dnes zúčastnili a hezký večer.